Všichni jsme mepláci. Promiňte. Prosím pozor, světe Meplu. Počkej si na živé prohlášení zakladatele Meplu a kreativního šéfa Steva Mobse. Steve Mobs! Je to genius! Je jako Bůh, který ví, co chceme. Zdravím vás. Jsem to já, váš superskvělý lídr Steve Mobs. Odtud z ústředí Meplu v mořské hlubině chci učinit prohlášení, které naprosto změní vaše názory. A to prohlášení zní... Všichni jste troubové! Připadáte si cool, když si koupíte telefon s jabkem za 5 kilo? Výroba stojí 8 babek a na každý z nich jsem se osobně vyčůral. Na vás jsem se nabalíkoval vy nuly a všechno investoval do Microsoftu. A teď s kámošem Billem Gatesem dáváme líbačku na kupě vašich prachů. Zrádce, máš srdce černější než je tvůj Roland.